Takže na startu dáváme volnou ruku startérovi, může se odstartovat druhý běh. A je odstartováno, vážení přátelé, uvidíme až po 50 metrech, ale je to nesmírně vyrovnané. A hoši, opřete se na to, jedu. Závodníci makali na plné pecky, toto pohledu nevidím, jak to vypadá, ale vypadá to, že standardů. Nestačil jsem sledovat, počkáme si na výsledky. A dám do toho všechno! Všechno hoši je odstartováno! Zase na nás skutečně všichni běží na polo! Postupně! Postupně! Je to vyrovnaný! Takže hádí vypadá odprosta, že tam spadnu! Úplně první! Ty učíš na gimpu, jo? Já tam ještě kutu. Cikli. A poslední mužský rozběh je odstartován. Hoši makají jako bílí. Bylo to přijímací odběh od prsa. A první Lenka Tanková. Já bych pro jistotu ještě holkám řekl, v jakých dálkách můžou startovat, to jsem mají. Je odstartován první ženský rozběh. A ať ženy, které všechno berou z rezervou, taky vidí, že má tady na polátecky. No tady je to, tento rozběh je zcela jasný. On je zcela jasný. Ve prospěch Nikolky Šámkový počká. A je to tady, poslední od 100 metrů. Tady, ženy se řídí v první 50, překonávají první 50 a ženou se do další a už jsme téměř v cíli. A je to jasný, tento rozběh vyhrává Markéta Borovičková.